tohle to je příjemné ráno pro mě. Já mám teďka 8 hodin, ležím ještě ve spacáku, ve stanu. A hezky jsem se vyspal, dlouze mi to spalo, protože jsem byl slab tahanej. Včera byl totiž samý drek, včera se povedlo vylézt na vrchol Mont Vinzu. Vlastně celý ten příběh téhovi jsme si vyprávili s Georgem, Čechoameričanem, se kterým jsem vyspal, že jsme si tu horu, někteří lidi se jí smějí, že je nízká, tak jsme si ji vlastně vylezli dvakrát. Já když to zhrnu, tak vlastně jednou jsme šli nahoru až sem do high campu, ale pak přišla bouře, nebo on bylo oznámený, že přijde bouře a celý camp se musel rychle evakuovat. Takže jsme se běhli dolů do base campu, tam jsme čekali, až se udělá okno hezkýho počasí. A pak jsme šli vlastně jeden den low camp, jeden den high camp, jeden den na vrchol a dneska půjdeme zase celý sestup až do base campu. Já jsem si to sám pro sebe pojal tak, že ona ta cesta nahoru je fakt jako docela otročená. Je to dřina bez nějakých zvláštních krásných zážitků, až ten opravdu vrcholový hřeben. Ta poslední finální pasáž, která může mít závím 500 metrů, tak ta je nádherná. Tam člověk opravdu jde po hřebení nejvyššího vrcholu Antarktidy. A my jsme měli štěstí na to, že sice fučel, byl obrovský vítr, ale byla nádherná viditelnost. Takže jsme se mohli koukat kolem sebe na to fakt jako až jako příznačně nádherné prostředí. Tak, aby se mi tady ta otročina, kterou jsem si musel dát dvakrát, nějak líp zvládala, tak jsem vzpomínal na to, jak Miroslav Zikmund říkal, že když lezli na vrchol Kilimandžára, takže on sám by tam nikdy nevylezl, kdyby před ním nešla krásná hutlá nejová, do které byl zamilovaný. A vlastně ona tam tou svojí krásou a něhou, jakože doslova, že vytáhla. Tak já jsem si říkal, v Praze se to říká, v Brně jsem to neslyšel, to jsou udělí Brňák. V Praze se tedy říká, že čná holka se podvolí až na třetím rande. Tak jsem si říkal, tak to máme. První setkání, kdy princezna ukázala sukničku, to bylo, když jsme vystoupili z letadla vůbec base campu. Pak bylo to druhý rande, kdy teda se nechala sáhnout na podvazky, když jsme byli tady v tom high campu a akorát nás vyhnala ta bouře, tak jenom slušné děvče, že tak nás na podruhé vyhnala a až na potřetí nechala ten zážitek dojít až do vrcholu, na vrchol, kdy jsme všechno teda vystoupili. Bylo to krásný, na ten celý postup se plánuje nějakých 11 hodin, my jsme to dali za 10, což není o tom, že by člověk měl nějak spěchat, ale o tom, že když se to počasí povede, tak se to dá relativně hezky projít. My jsme za 7 hodin byli na vrcholu, za 3 hodiny jsme pak už byli zpátky. Je to kopec, který není úplně technicky náročný tou klasickou výstupovou trasou, ale pohybujeme se prakticky pro představu v době ledové, to znamená, že ty podmínky kolem toho vrcholu tam můžou být velmi extrémní. A tehdy si pamatuju, že i my těsně před vrškem jsme měli takový větrný poryvy, který v podstatě nám téměř znemožnili postup. Ještě se to utišilo a říkám, na vrcholu jsou podmínky v podstatě jako někde v 8000 v těm hlavně v Himalaji. To znamená velká zima a hlavně ten vítr. Tak ještě jednou gratuluju a těším se na nějaký další akce. Ahoj. Teďka, jestli to vlastně všechno dobře půjde, tak dneska naposledy obuju horolezecký boty, slezu do base campu, sednu do letadelka a přiletím na centrální základ Lety Glacier, kde bych snad měl mít tak 2 dny pro sebe, abych se umyl, to vám je zázrak, a nějak asi úplně v pohodě na jedničil jiného než sušené stravy, což bude taky vítané. Tak jo, tak s velkým potěšením a velkou radostí říkám, že jsem měl to štěstí rozhlednout se z vrcholu nejvyššího kopce nebo nejvyšší hory tady v Antarktidě Mont Vinson, která má necelých 5000 metrů a i když nám hrozně foukalo, tak ten výhled byl velmi krásný. A i když jsem tam byl sotva minutku, tak ten zážitek byl prostě veliký. Mějte se krásně a věřím, že další zpráva už se bude týkat startu cesty na jižní pol.